Podle našeho výzkumu provádí online nákupy prakticky každý Čech. Ze 2/3 je to z mobilního telefonu. Významně tím roste popularita online platby kartou. Většinou se při výběru e-shopu řídíme předchozí dobrou zkušeností nebo pochvalnými recenzemi. Méně už řešíme bezpečnost. Věděli jste, že 6% uživatelů e-shopů má zkušenost s krádeží při online nákupu? Podvodníci nejčastěji cílí na starší uživatele, kteří nejsou tak pozorní. Jednou z prvních věcí, kterou si při nákupu zkontrolujte, jsou informace o provozovateli. Ty musí být dle zákona umístěné viditelně na webu obchodu. Zpravidla je naleznete v kontaktech. Díky těmto informacím budete mít přehled, s kým konkrétně uzavíráte kupní smlouvu. Na e-shopu musí být vždy uvedeno IČO a co je nejpodstatnější, obchodní a reklamační podmínky. Zkontrolujte si také pravidla pro vrácení zboží a reklamaci. Podle zákona máte při online nákupu možnost vrácení zboží do 14 dní, a to i bez uvedení důvodu. Některé obchody nabízejí ale i delší lhůty. Obchod by měl na webu využívat zabezpečený protokol. Ten poznáte podle písmen HTTPS v URL adrese a podle ikony zámečku na jejím začátku. Pokud tyto parametry obchod splňuje, můžete mít větší jistotu, že vaše údaje a platba jsou zpracovány bezpečně. Pozor si dávejte na příliš lákavé nabídky. Slevy mohou být zajímavé, ale platí za málo peněz, málo muziky. Neváhejte se proto podívat na recenze ostatních zákazníků na různých srovnávacích portálech. Pokud je to možné, využívejte při online platbách oddělenou kartu s možností nastavení výše limitu plateb. Pokud i přes veškerou opatrnost narazíte na podvodný obchod, přijdete tím maximálně o část peněz, ale ne o veškeré své jmění. ESET spolupracuje s Českou obchodní inspekcí. Díky tomu pravidelně aktualizujeme data o podezřelých obchodech. Naše produkty vás na takový obchod upozorní. Jejich seznam najdete také na www.coi.cz/rizikové.